Tu dois faire un cinto et l'eau. Dobro, mali lidi, musíme udělat fotku. A já mu
mu to musím odkázat. Jo. Že on vždycky chce, víš, odkud jeho manšaftu udělat sudku a chce to poslat, víš, aby měl do archivu. Nemusíme ve všichni stačit nám do pět, jako. Ale vidí, prosím. Aspoň 5-6, aby nás bylo. Se domluvíme a uděláme rovnou to focení. Tak to domluvku. Přijedou kluci, jak se domluví. Když máš dvě cigára, co nemáš? Dvě? Cigára. Dvě? Kravičku. No to nemám. Kde je dostávu? Nemůže jen dva se povně na první. Ale jo, máš to vyjeřen znovu. Ale to není včera, to je...
tři roky zpátky. Ale máš to vyjednout. Jo, ale on neviděl. Ona si tam dala šakočka, že jo. Kápu, když budeme třeba 4 a bude tam to jsou to. Tady mi aspoň 50. Já tam měl svatbu, ty vládané 16 tisíc, takovýhle plachtu a všechno ručně, ty vole, bez nějakých velkočí. A udělal jsem si kontrolu už jednou a vyšlo to, tak jako je kouk Thank you.
Ну, а что ты думаешь?
Udělal takhle do toho, pane, do cílacky. To máš jako závavu, já to mám taky jako závavu, ale já to mám trošku jako vyšším levelu. No ne, ale pro mě ve vyšším levelu by to nebyla závavu. To jsou nervy. Už jsem nic ve vnitřu. Já mám jako závavu. Já si hraju. Tak on to máš řešit. Nejvíc jste nám viděli na pauzivo. To ne, že když jste druhé, to musíme hodit. Tady hážeš na facku, je koko. Ale to netrhneš v sezóně.